Zdar! Čau! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a tentokrát je to starý, ale skvělý. Ano, ano, tohle je hra z roku 2020, kterou Liška, tedy Fox in the Box, znovu vydala asi letos, nebo ne, loni. Loni, už, loni myslím. Takže 2021. Ale protože jsme zjistili, že jsme trestu hodně k této hře ne... natočili video, tak to napravujeme. Protože my tuhle hru milujeme. Tak, jsme se vlastně na ní vzpomněli, když jsme to nedávno spolu hráli. A tak jsme si říkali, že vlastně jsme na to nic nenatočili. Je to mimochodem hra, která vlastně vyhrála i Trolí palec. Anketu hráčskou o nejlepší hru v češtině vydanou. Což už samo svědčí o tom, že je dobrá. A potěší všechny milovníky historie. Je to přesně ta hra, která je o historickým období v oblasti, o které vůbec nic jsem nevěděl. Že probíhal nějaký mocenský boj v Afghánistánu v 19. století, mi bylo jako úplně zahaleno v mlze, ale díky téhle hře jsem se o tom něco dozvěděl a teda musím říct, že to je jako pořádná kovbojka, co se tam dělo. Jo, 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 jakože jsou tam vlastně tři soupeřící frakce, jsou to Afgánci, ty jsou tam doma, a pak jsou tam Britové a jsou tam Rusové, což jsou tady ty medvědě. Hmm. A ze strany Rusů to byl vlastně pokus dostat se k Jižnímu moři, že jo? Protože Rusko trpí tím, že nemá žádný rozumný přístav, ze kterého by se dostávalo na světový moře. A byl to pokus vlastně prokopat se tam v té části postupně k moři, ale nedošli dál než do toho Afghánistánu. No. A znova v 80. Pak se tam podívali znovu a znovu to nevyšlo. Tak o čem ta hra je? Vy vlastně, nebo možná bychom mohli zmínit, že je to druhá edice, taková řekněme deluxe téhle hry, já mám i tu původní, a vlastně vychází to ze série her od Sierra Madre Games, která začala titulem Pax Porfiriana, což je moje zamilovaná hra, která ve velké míře funguje dost podobně jako Pax Pamír, ale není tam ta mapa, respektive ta mapa tam funguje dost abstraktně a vlastně řeší se to jenom na kartách. Tenhle Pax Pamír ovšem dělal Kolverle, proslulý to autor například Rootu, asi nejznámější hra je Root, ale spousty dalších, Vastu a podobně. A on trošku přepracoval ten systém, nebo tady tenhle systém s tou nabídkou karet je velmi podobný Pax Porfiriáně, ale potom do toho přidal tady tuhle mapu a dominance na ní a pohyby s jednotkama a cesty a další věci. Hraje se to od 1 do 5 hráčů. Má to solo mod, kterým nic nevím, samozřejmě jako vždycky. Ale je to hra, kterou bych třeba ve dvou mě nějak zvlášť nelákala. To mě asi taky moc ne, že jo. To je, tady je větší sranda v těch víc hráčích, když se tam přetahujete o ty jednotlivé části, vraždíte si karty a podobné věci. Jenom ještě zpátky k té Pax Porfiriáně odbočka, tak to je vlastně z Mexické revoluce. Hra, strašně zajímavá. Taky strašně zajímavý historický období, kde se dělaly neuvěřitelné věci. K tomu, proč, nebo k ta hra nebo strašně intenzivně plní ten svůj historický background tím, že na každé kartě je prostě tuna atmosférických textů. Což je škoda, že to ostatní hry takhle jako často nevyužívají, protože je to úplně skvělý a vy to číst nemusíte. Prostě můžete se zaměřovat na ty herní ikony. A nebo to prostě čtete a dozvíte se něco, co je to jako skvělý. Celá ta hra je hrozně pěkně vyprodukovaná v té druhé edici, jsou tady takový jako, je tady taková jako látková mapa pěkná, jsou takový jako hrozně hezký kvádry, který slouží jako jednotky nebo cesty karavany. Důležité. A zároveň jsem chtěl něco říct, o čem ta hra je. Vy hrajete za, řekněme, nějaký afgánský kmeny, který se snaží ve spolupráci s jednou ze tří frakcí, jste vždycky lojální, jak říkal Anakin, Afgáncům, Britům nebo Rusům. Důležité je, že to můžete během hry měnit a dost často je to nutné, hlavně ke konci hry, tu svou lojalitu. Ale pak přijdete o všechno, prostě, co jste měli předtím, ty jiný frakce. Takže je to rozhodnutí, který přesně tak, jak říká, jenom bolí. No.
musíte vážit dvakrát. A s ostatníma se přetahujete o jednotlivý provincie, kterých je tady 6. A to celá ta hra je řízená touhle nabídkou karet, protože vy v základu máte 2 akce, tedy nakoupit kartu, zahrát kartu, který můžete kombinovat a postupně vám přibývají možnosti hrát akce přímo z těch karet, které jsou tady dole, jejich asi 6 různých druhů, jsou daný tady těma ikonama. Co je důležitý, je vlastně jako 2 možnosti skórování a dost často se neví, jaký skórování proběhne. Protože se tam řeší takzvaná dominance. A to znamená, že jedna z těch 3 frakcí, Rusové, Afgánci nebo Britové, je o dost rozlezlejší na tom herním plánu než ty ostatní. Konkrétně to znamená, že má tam aspoň o 4 bloky víc než druhá nebo třetí frakce. Přesně tak. No jenže ono se to dost často velmi těsně povede nebo nepovede a pak nastává skorování druhé, které je ale úplně jiné, nezáleží na těch jednotlivých frakcích vlastně a řeší se jenom, kolik svých žetonů máte nasazených ve hře. Tyhle žetony buď slouží jako vaše kmeny na částech té mapy, a nebo ťapají různě po kartách. Nebo ťapají po kartách jako špioni. Stejně tak ty kvádry na té mapě, pokud stojí, tak jsou to jednotky vojenské té dané frakce, v tomhle případě afgánské, a když leží, tak leží na nějakých hranicích 2 regionů a představují tam cestu nebo trasu nějakou obchodní či vojenskou zásobovací. Co se týče nabídky těch karet, tak vlastně ty karty vám postupně vlastně propadávají dolů, tady ty čísla, které tady vidíte, tak značí, kolik vás to bude stát v podstatě v tom smyslu, že abyste se dostali k nějaký kartě, která je výš, tak tam takhle musíte sázet penízky. Dejme tomu, kdybych si chtěl koupit tuhle kartu, tak zaplatím za ní 1, 2, 3 a tuhle kartu si můžu vzít do ruky. Ještě ji nehraju, hraní karty je jiná akce. A ty karty si potom, nebo s tou ekonomikou souvisí, jsou tam samozřejmě taky hrozně pěkný kovový mince, rupě. A vlastně souvisí s tím ještě jedna důležitá věc, že ten oběh těch peněz té hře je hodně omezený, protože vlastně, když platíte za akce, tak je platíte na ty dražší karty a když si kupujete karty, tak je platíte na ty levnější karty. Ale pořád jsou to mince, které jsou k dispozici ostatním hráčům, takže v jeden okamžik prostě někdo neodolá a vezme si tady tu kartu, i když je mu třeba na nic, tak si ji prostě vezme. Protože tam budou třeba penízky. Že tam budou 3 penízky. Jo, přesně. Protože vlastně do banku se téměř nic neplatí a všechno se platí právě do té nabídky karet a jsou tam karty, které tu ekonomiku nějakým způsobem posílují a přidávají do ní peníze. Přesně. Ty karty jsou vlastně 4 druhů, nebo 5, řekněme. Tyhle karty si můžete kupovat a vykládat je. Jsou jich 4 druhy, mají tady 4 ikony. Každá něco ovlivňuje. Ty fialové vám zvětšují počet karet, které můžete mít vyložené, to je takzvaná velikost dvora. Modré karty, špionské, vám umožňují mít víc karet na ruce. A červené karty potom rozhodují remízy a žluté karty chrání vaše finance, to jsou nějaké ekonomické věci. Jo. Zároveň se ty jednotlivé karty váží k jednotlivým regionům. Přesně tak. A váží se vlastně ještě k jednotlivým těm frakcím. Jo, takže vy, když tady v nabídce uvidíte nějakou kartu s medvědem, tak to je karta ruská a abyste ji vlastně... Tak. A abyste ji mohli zahrát, tak buď to musíte mít vlastně spojenectví s těma Rusama, anebo se musíte na Rusy svičnout, zahodit všechno, co jste měli z té vaší předchozí frakce a začít najednou vykládat ty medvědí karty. Spousta těch akcí je potom na jednotlivých kartách a ty jsou poměrně zásadní. Kromě toho, že některé karty mají poměrně zásadní trvalé efekty. Tady je třeba citadela u bucharské pevnosti Ark. Vaše kmeny v zakaspické oblasti se nemohou stát cílem útoku. Naprosto parádní věc. To, když máte, tak vaše žetony v zakaspické oblasti jsou úplně safe, dokud vám tuhle kartu nikdo nesejme. Nebo oni nepřijdete nějak jinak. Ale to byste si asi dobrovolně z toho dvora neoddělávali. Tak, jenže
Já, přesně tak. Vy ty kmeny chcete mít na té mapě právě proto, kdyby došlo k tomu skórování, kde se počítá, kolik máte umístěných těch fufníků tady těchhle. Ale problém je v tom, že vlastně žádná karta tady není trvalá. Vy si je můžete různým způsobem likvidovat, respektive většinou to nebudete dělat sobě, ale budete to dělat ostatním. Tak, je tam i důvod, proč zabíjet svoje karty, ale tahle karta říká, že si na nějaké kartě narodíte špiona, což znamená, že tenhle disk funguje jako špion a můžete si ji umístit buď na tuhle kartu, ale zároveň na jakoukoliv kartu, která má na sobě napsáno Zakaspická oblast. Takže kdyby tady měl tuhle krásnou pevnost Anakin, tak já tam rovnou skočím se špionkem a budu ho tam prudit, protože jednou z akcí toho špiona je za dvě mince sejmout danou kartu. A pokud tam nebude mě Anakin schopný blokovat žetonem svým, tak já mu tu kartu za tuhle akci můžu odstranit. Tohle do té hry, nebo ta hra je hodně zlá, hodně interaktivní a budete si v ní jako výrazně škodit. Vůbec si nemyslete, že když budete s někým mít stejnou loajalitu, že budete náhodou oba loajální k Rusům, že no, to znamená, to že si budete pomáhat. To vůbec naopak, tohle je vlastně váš největší protivník, protože vám bere ty karty, nějakým způsobem vás prostě pojíždí. Takže tak to není, no. A zároveň mě vlastně ta hra nejzajímavější, respektive já jsem ji v jednom nehrál, ve dvou mě to ani naláká, ale vlastně mě přijde na tom zajímavé to, já jsem ji vlastně vždycky hrál ve čtyřech nebo v pěti, kdy vlastně ty strany mají, každá ta strana tím pádem logicky musí mít, tu loyalitu musí mít minimálně dva hráči, musí mít stejnou, což do té hry dává jako velmi zvláštní vlastně jako dynamiku. Zároveň ta hra je, jako pokud bychom se měli bavit o nějakých záporech, tak na začátku to má poměrně jako, přestože to má složitý pravidla, tak budete za mě, nebo pro mě, bylo těžké chápat ty souvislosti v té hře. Hlavně co se týká toho ovládání toho území a kontroly dominance. Ale po jedné nebo dvou hrách, které nejsou zas tak dlouhý, ta hra je prostě za dvě hodiny podle mě bez problému odehraná většinou, když tam není nějaký výrazný paralytik u toho stolu. Protože přiznejme si, že před vaším tahem se ta situace výrazně většinou změní a vy na to musíte reagovat a vymyslet to nějak. Zvlášť, když je ve hře karta skorování. Mm-hmm. Tam je to fakt jako hodně už potom počítací. Tak ta hra je, já jsem chtěl říct, že je hodně interaktivní, ale zároveň v tom velkým počtu hráčů se strašně moc věcí změní, než se dostanete na tah. Takže se špatně plánuje. Můžu si představit, že v těch dvou je to víc šachová partie, protože vy víte, že z té nabídky vám ten soupeř odemele maximálně dvě karty za svoje dvě akce. A tím pádem s tím můžete nějak počítat. Když hrajete v pěti, tak se tady tohle všechno úplně změní, tady tohle se úplně změní. A jo, já taky asi nemůžu dát dojmy ze dvou, protože tenhle typ her většinou mám taky tendenci hrát prostě ve větším množství hráčů, právě kvůli ty interakci. Jasně, já taky, ale umím si představit, že to může vlastně být jako zajímavá šachová partie v uvozovkách, když se ta situace, když vlastně reaguješ bezprostředně na toho svýho parťáka, nebo protihráče, parťáka, protihráče. Co ještě dodat? Je to skvělý, úplně to stejně. Je to prostě skvělá hra, pokud máte rádi hry, prostě, kde přičichnete k historii, tak Liška tohle umí, vlastně Pád nebes jsme nedávno hráli taky spolu, to je naše jako super oblíbená hra a tahle by byla další z nich. A jsou to hry, které jsou vlastně unikátní tím zážitkem, že si vlastně odehrajete nějaký historický období a pokaždý to ale dopadne úplně, ale úplně jinak. Záleží to na nabídce těch karet, oni tam totiž ještě chodí karty, na který si musíte dávat pozor, pokud máte prostě nějaký třeba region a teď se tam objeví karta, která ho dokáže celý vyčistit, tak nechcete, aby vám jako protekla a spustila se. Takže ji budete muset někdy koupit. A budete ji muset koupit, protože jinak vás může výrazným způsobem poškodit. Zároveň Pax Pamir je za mě hra, která je ale velmi přístupná. Minimálně ty pravidla nejsou nějak zvlášť složitý. Hrát to dobře určitě chce nějaký skill, ale není to věc, které byste se měli bát. Jo, jako umím si představit, že když se někdo podíval na elektronickou
verzi pravidel pádu nebes, takže se mu z toho zamotala hlava. Tady to tak není, ty pravidla nejsou složitý, ta hra se dá vysvětlit během 15 minut, řekněme. Ale díky té interakci a tím, jak se v ní strašně moc věcí mění a musíte relativně hodně věcí sledovat, tak je, může být náročná na to hraní, ale určitě si to můžete zahrát prostě, nebo určitě to berte tak, že podobně jako v Rootu prvních pár partií bude prostě jako na to se tu hru naučit a zjistit nějaký souvislosti, ale ten zážitek je skvělej, i když ty pravidla nejsou ultra náročný a ultra těžký. A jo, to je podle mě velký klad téhle hry. Ono to historický hry stojí často na té interakci mezi těma hráčema. Ta jako je pro tu hru klíčová a je strašně jako hezká. Respektive pokud máte rádi ten typ her, kde prostě vás někdo může strašným způsobem jako zaříznout pojet, což se tady prostě děje strašně jako často od těch karet přes ten plán. V tom je to taky hezký, jo, že se něco děje tady na těch kartách, něco se děje přímo na tom plánu, zároveň to vykládání těch kart vám umožní do té dané oblasti nasypat nějaký ty věci, už jsou to ty vaše žetony nebo ty jednotlivý frakční tady kvádříčky, takže v tomhle je to taky moc pěkný. Tak, pokud máte aspoň trochu rádi historii a pokud vám nevadí interakce mezi hráči, tak za mě tohle je jeden z titulů, který byste si fakt měli zahrát. Už jenom kvůli té produkční stránce, jako tohle je věc, kterou chcete mít ve sbírce, protože já nemám hru, která je tomu podobná, a to jich pár mám. Jakože tím grafickým a materiálovým zpracováním, jakože i tím je tahle hra výjimečná. Takže všech, kolik? 8 palců na našich končetinách nahoru. A zahrajte si pak Spamír, pokud jste to ještě nehráli. Fakt to stojí za to. Zcela jednoznačně. Hrajte hry a hrajte třeba pak Spamír a mějte se krásně. Mějte se parádně. Zdar. Čau.